Jdeš taky v průvodě? Co říkáš? Už jdeš taky v průvodě. Ale chodá to, potřebu má kořeň, toho, kořeň od Jinohradu, takový kořeníčko. No a potřebuji pilečku malou. Aha, no, a to kam jedeš? Co mě potíš? Kam jedeš pro pilečku? No, ale, já jsem tam dělal něco, a jestli tam ještě budu, to budu se podívat, jestli tam budu, jak tam nebude to. To jsi v prdeli. To jsou prdeli. A když jdu někému, pošleně to, pošleně sekeru, pošleně to, mám se schovává, poschovávané, a nikdo nic nemá. A mě tam to podlo špatně, to já jsem na to, nikdo tě nepošle, a nikdo nic. Dneska je všechno drahé, jak se vyňá. Mějte si dlouho letí. Ahoj.